Jsme u kostela svatého Petra a Pavla v Prachaticích. Na tomto místě, jak můžete vidět, je také hřbitov. Tohle to bývala velká móda, hlavně ve středověku, kdy se kolem kostelu zakládaly také hřbitovy, aby se ta původní sakrální slovanská, případně keltská místa definitivně znečistila. Případ tady svatého Petra a Pavla je poněkud odlišný. Tady tohle místo je energeticky nesmírně významné a poznáme to i podle toho, že vlastně přímo vedle kostela tak je barokní kaple. V té kapli tak jsou pohřbeni různí církevní hodnostáři. Není příliš velká, ale většinou, respektive téměř vždy, když vidíte někde kostel, ať už na jakémkoliv místě, a v podstatě v jeho těsné blízkosti stojí ještě zvlášť kaple, tak to znamená, že tam byl v prostoru té kaple druhý velmi silný bod, který bylo také potřeba zakrýt, aby se k němu lidé nedostali. Podobný případ tady na Šumavě taky například Maria Rast am Stein. Tam je to v podstatě totožené. Prachatice jako celek jsou nesmírně zajímavé město s nesmírně složitým energetickým systémem, který se zatím úplně nepodařilo nikomu rozplést. Vlastně to nejzajímavější z toho hlediska těch energetických linií, ley lines, tak je propojení mezi kostelem svatého Petra a Pavla, který právě tady za mnou můžete vidět, a mezi hlavním prachatickým kostelem. Tak se na to podíváme. Kostel svatého Petra a Pavla byl dlouhou dobu také poutním kostelem. Je to nejvýznamnější kostel tady v Prachaticích a v nejbližším okolí. Jedná se o jeden z nejstarších kostelů v jižních Čechách. Doložen je ještě románský kostel na tomto místě a je velmi pravděpodobné, že ještě ta původní kamenná kostelní stavba, která mohla být románská, byla zasvěcena ještě slovanské bohyni. Ten ženský kult je tady v Prachaticích velice silný, to je další věc tady v tomto regionu.
nejen v Prachaticích, ale na celém Prachaticku. A svědčí o tom také fakt, že Prachatice mají svoji patronku a od roku 1903 je její socha umístěna na Prachatické radnici a patronka se jmenuje Prachaticie. I tohle to svědčí o tom velice silném energetickém otisku a o tom, že ty energetické proudy původní tady jsou stále přítomné a jak už to bývá na většině ostatních míst v dnešní době, tak se to pozvolna, ale stále rychleji začíná probouzet. O tom ženském kultu svědčí i fresky, které se dochovaly zde na vnější zdi kostela. Na první pohled se zdá, že kostel svatého Petra a Pavla je tady na nejvyšším bodě. Zdá se to ale skutečně pouze na první pohled. Těsně vedle kostela, respektive toho hřbitovního areálu, se nachází vlastní nejvyšší bod tady tohohle z toho celého kopce. Ve skutečnosti je celý tady tenhle ten vrch, v podstatě tak zdánlivý kopeček, uměle vytvořen, je to uměle navršený kopec, který v sobě ukrývá jistě mnohá tajemství. Celé to místo působí velice krásným a jemným dojmem. Rostou zde duby, je to tady pokryté borůvčím, je to skutečně krásný sakrální prostor. Vtipné je, že opravdu, když si ten kopeček obejdete, on o tom tady málo kdo ví, protože tu je to tady schované, ale když si to člověk obejde, tak na první pohled vidíte, že je to tady uměle navršené, připomíná to mohylu. Je to něco, co je tady velice dobře skryto, a pokud ten kostel se nepostavil tady na tom místě, tak to znamená, že to zkrátka z technického hlediska nebylo možné. Těch energetických bodů je tady jenom v prostoru toho kostela několik. Navazuje na to následně křížová cesta, která se táhne až do centra Prachatic, přes Žižkovou skalku do toho centrálního kostela svatého Jakuba Většího. Umělý tento kopec opravdu přijde snad každému, který si ho obejde, kromě tedy archeologů, geologů a historiků. Z jedné strany to připomíná val nebo mohylu. Myslím si, že by bylo zajímavé, kdyby se udělal 3D sken, co všechno by z toho vylezlo na povrch, ale věřím, že se jednou dočkáme. A aby tady v tom původně sakrálním prostoru byla zachována kumulace těžkých energií, tak se zde postavila obřadní síň.
co je zde zcela nepochopitelně skryto, tak to je fascinující socha těhotné ženy, která zde byla instalována pravděpodobně někdy v 70. nebo v 80. letech. Ze sochařského hlediska to je velmi povedené dílo a právě tady tato socha také odkazuje na ten původní záměr, na tu původní energetickou kvalitu toho vlastního sakrálního prostoru. A tohle je zkrátka něco, co se katolické církvi nehodí do krámu, takže dnes sochu nechávají zarůst keřem, jak můžete sami vidět. Katolické církvi je totiž mnohem bližší kult smrti než kult života. Je zde opravdu fantastický výhled na všechny strany. Tady z toho kopce jsou vidět úplně všechny okolní vrcholy a na všech těch okolních vrcholech, které odsud můžeme vidět, tak jsou energetické body, se kterými je vlastně tady tenhle ten prostor propojen. Na některé z nich se určitě také spolu v budoucnu, doufám, podíváme. Žižkova skalka, to je něco neuvěřitelného. Je to vlastně obrovská křemená žíla, která se táhne až nahoru přímo pod ten kostel. Je to v podstatě nesmírně silný kondenzátor energie, se kterým se tady dělaly neskutečné věci. To si dneska ani neumíme představit, jak se dřív dala tady tato energie využít, jestliže bylo možné ji v podstatě skladovat, kumulovat a neustále zesilovat v něčem tak silném, jako je tato obří křemená žíla. No, bratři křesťané na ní samozřejmě vystavěli nahoře ten kostel a po celé v podstatě její dílce křížovou cestu. Tady tohle, to, co za mnou vidíte, tak to je právě ten její vrchol, ta hlavní část. Dále už potom pomalu sestupuje pod zem. Je více než pravděpodobné, že u takového energetického bloku, takováhle instalace je nějaký podzemní prostor. Může tady být něco podobného jako tunely v Ravném. To podzemí v Prachaticích, to je taky kapitola úplně sama pro sebe. A Žižkova skalka se to jmenuje, protože Žižka právě odsud obléhal Prachatice a obléhal je úspěšně. Tedy pokud pojedete do Prachatic, tak nezapomeňte, že to nejvýznamnější místo se nachází na jejich okraji a určitě doporučuji návštěvu celého tady tohohle z toho původního sakrálního prostoru. To místo je překrásné i přes ty snahy ho nějak negativně narušit hřbitovem nebo obřadní síní. Stále jsou zde přítomny v tom okolí velice pozitivní energie. Ty původní sakrální body se začínají aktivovat a je to zkrátka místo, které je příjemnější a příjemnější. A věřím, že v budoucnu se dočkáme i toho, že veškeré ty kulty smrti budou nejenom z tohoto, ale i z těch ostatních míst odstraněny, tak jako se toho například dočkala Zelená hora.